Já vás vítám u mého dalšího videa z tohoto kanálu a jsem tu já, Suzy Crafting. Dneska tu máme další díl ze série Povolání GTA Sam. Dnes tu máme takový, neviděl jsem to u žádného letsplayera, který by to točil. Máme to tady na tom letišti, nebo letišti, co to jmenuji. Tady prostě na té vojenské základně a je to tady v tom hangáru a vy si vezmete tady Patriota. Tam je zase magický tlačítko plus a máte mít je to jakoby pyrotechnik a musíte jít za nějakou bombou a musíte ji zneškodnit. Takže jedu proto, takže jedeme pro bombu. Tady s tímto autem půjde to hodně dobře, protože je to malý, je to pouštní. No, jestli já tam dojedu s tím. Tak, otočit. A jedeme dál. To povolání jsem teďka našel ještě předtím, než jsem začal natáčet, takže vůbec nevím, o čem to je. Na žádný videa jsem se nedíval, takže je to pro mě premiéra. A vůbec nevím, o co jde. Napsalo mě to akorát, že mám dojet k nějakým bombě a je to na čas, což není dobrý. Jo, já už tady jsem, tak to je v pohodě. Takže máme přijet k nějaký bombě a zneškodnití. Jo, to je ona, to je ona. Tak, jak? Levej alt. Neschodím. A. Jo, dobré. Ty vole, aha. Ježišmarja, to nestíhám. Jeď. Ty vole, ne. Au. Jeď to. Takže. Tohle nedám. Tady tu bombu už nezdeaktivuju. Protože tam se takhle rychle nedostanu, protože nejsem žádný řidič. Takže to bych musel mít fakt štěstí. A dojet tam fakt rychle. No, tak to asi ne, no. Ale asi jo, možná. Možná, uvidí se. Já bych to vzal tudy. Protože nechci jít tam tou cestou. 42 vteřin, pojď. To dáme, jo, tak to asi jo. Hop, šup, vidí to, tak. Tyjo, kdyby takhle v reálu se tady někdo jezdil takhle s rangerem, tyjo. Tak kde to je? No, to je kde? To je na té lodi? To vypadá to, že jo, ne. No. Ne, pojď. Prosím, kde to je? Pojď, jo, tak to dám. Já jsem si to auto zaparkoval tak daleko, já jsem takový debil. Naskoč. Tyjo, tak tohle povolání docela jakože musíte si dávat bacha. No, tak to už nedám. Já jsem se tady seknul. Jeď, prosím. No, tak to nedám. Protože teď jsem měl 11 vteřin posledních. Kdybych se tady takhle debilně neseknul, tak je to v pohodě. Já debil jsem se tam seknul do vody a takže mě to vůbec nedalo. No, ne, jo, pojď, prosím, kde to je? Kam mám jet? Tady. Teď se to tak klepá. Jestli jsem na té bombě, tak se to klepá. To je divný. Drift. Hele, moje oblíbené auto. Takže tohle jsem vůbec nepředpokládal, že takhle to hnedka jakoby, že na tomhle to potuším, protože já to natáčím hnedka po povolání jakoby práce v lomu. Takže to hnedka potom natáčím a nevěděl jsem, že natočím tohle. Ježiš, já jsem takový debil, ty vole, já jsem takový debil, no. Tak, teď to otočím. Prosím, nezbož tu budku. Teda budku. Zastávku. Jo, u baráku.
Oh shit. No, tak to nedám, protože to musím bobby. Ne, tyhle to je tak napínavý. Teď mě to bouchne, já jsem to... Co, já mám být pro další? Ježiš, ne. Tvoje, to je druhou stranu, aha. O, tak tohle je blízko, tak tohle dám. To a mě to dali nějak na málo čas. Ty vole. Tohle mi nedělejte. To je na mě moc hardcore. Tak tohle dám, tohle dám, tohle jo. Tak, a jdeme pro další, což máme zase na nějakých pár vteřin, ty vole. Kurňa. Tam s tím, jak se to jmenovalo? Security card, tak s tím už jsme dělali tu povolání, to bylo převážně peněz. Taky teďka uploadu. A kde je ta bomba, kde je ta bomba? Tady blbý, že musíte mít postřeh, kde je ta bomba. Kde je? Kde je? Ty vole, neříkte mi, že je tady někde vevnitř. Ven to na střeše, aha. Aha, tak nic. Ach jo, já jsem takovej mamlas, ty vole. Tak teď to je někde dál, protože to je na minutu 30. Ach jo, já jsem taková lama. Šup. Dobrý je, že tady nemusíte jezdit někam jako, že něco nabrát a to. Tak akorát prostě jedete, přejedete k nějaký bombě, zneškodníte a je to. To je takový docela ne-easy povolání. Když jsem tím myslel ne-easy, takže že není lehká. Taková hard. Protože... není to jednotlivý, je to pořád, jedete v kuse. Musíte to zvládnout, ne, do časového limitu. Tak, kde to máme, tu bombičku? Tu stíhám, tu stíhám. Tady je. Ta svině, tak pojď. Tebe si zneškodním. Kód 12345. Byla tam překous nějaký drát, ty vole. Tam nějaký drát překous. Jestli jsem to viděl dobře. Takže jak jsem říkal, je to v vojenský základně, je to v tom hangáru a je tam tady ten Patriot auto. A prostě dáte zase magický tlačítko plus, nebo mise, ne, tady to nefunguje vlastně. Dáte magický tlačítko plus a už prostě jedete. Musíte teda to stihnout do časového limitu, což já to nikdy nedávám. Ne? No, se mi z toho čudí, ne? Ne, to je z vejchuku. To je tady ta... tady to kasíno. No, ne? Je to zase do to. Do koní. Tady v obědu. Sorry. Tak, tady to máme tu bombičku. Čup. Tak, tohle taky stíháme. Hnedka do toho nastoupíme a jdeme pryč. Nebo ne, pryč, pro další bombu. Teď to tady musím vzít zase tudy, tudy, tak. Jdeme pro další a ještě dáme tak dvě a už to ukončím. Požaduje renderování na 3 hodiny a upload zase taky. Taky není krátká záležitost. Jeď. Šmarja. Patriot je Ranger. No, ono to není do města, že jo, no to je takový na ten písek, na tu poušť a... Takže to vůbec není do města takový. A vůbec na dálnicích, tak je to... Auto, který je na poušť a dát na dálnici, je trošku nenormální, ale okej. No, tak tady to dám. Tady to je docela blízko. Ne. Musím vzít to. Au. Ježišmarja, jak to beru. Tady ta, jo, je tady ta bomba. Ježišmarja, já jsem to mohl si tady někdy.
to musí tady do silnici. No já vůbec nevím, kolik jich dávám, ale... OK, 625 korun, 25 expů. Proč ne? To vezmu tady. Takovou zkratkou menší, jak já tomu říkám. No tak tohle už menší zkratka není, to už jsem si zastavil, že jo? No a teď už se to docela dávám. Teď už se mi žádná bomba neboukla. Doufám, že to jsem teďka nezakřik. Já si myslím, že jo. Že jsem to zakřik. Protože vůbec nevím, kam jedu. Ježišmarja, kam já to jedu. Ježišmarja. 52 vteřin. To jsem to zase doplnil. A vůbec teď už jedu špatně. Úplně špatně, ale jedu. Já jedu úplně špatně. To je dobré, no. Jako kdybych to dal, tak jsem asi tyhle... Ne. Ježišmarja, já jsem takový debil. Tady to asi neprorvu, co? Kurňa, pojď. Já jsem věděl, že jsem to zakřik. A to je teďka tady někde úplně na začátku. A já vůbec nevím, kde. Jo, tady. Pojď. Jo, dámí. Yes. 40 vteřin, no tak. Ježišmarja. A ono takhle je hnedka v té vedle obchodní zóně. Vezmu tady rovně a teď tady je hrozný počasí. Tak, hop. Šup, zastav. Šup, hele, to auto nám drží hodně dlouho. Hele, teď to máme na minutu přesně. Tudy nevěru, to je dobré, jak to budu muset obět. Možná vy víte, že to tam jde nějak vyjet, ale teď se s tím nechci zabývat. Radši v obědu. Ne. Jo, dobré, grip, krásný. Tak, říkal jsem, že nám poslední B, ale já se do toho skoro vůbec nedržím. Já teďka to je nějaká čtvrtá už. Takže, ale, tohle asi out. To bylo. Ne, tak ještě to je zase. Tak, rovně, tak. Drip. Šup. Ach, jo. Tak já nevím. Kolik jich dám. Hop. Jestli teďka to stihnu, tak to bude poslední. Jestli to nestihnu, tak už to ukončím. Ale tyjo, to je fakt dobré. To vydrží hodně ran. To je nějaká šlapka. Jak oni to tady tomu říkají. No, přápni to tady vozeď. Ať jsme tam rychleji. Tak teď to tady driftneme a jedeme dál. Jedeme dál. Takže, tohle by se nám mohlo povést, asi jo. 42, 34, ok. Teď jsem to měl na mále. Ale dal jsem to. Jo, takže ono v tom je už je stejně málo paliva, takže to ukončím. Až jde a půl, teda do a půl. Ale vůbec nevím, kde je. Kde je ta bomba? Tady nevidím. Kde je ta bomba? Tady je někde. Tady teda tady vůbec nevidím. Tam je někdo tady. Co? To kde je? Počkejte mi, že byla někde nahoře. No jako možná je všechno, že jo? No možná byla tady někde. No to je jedno. Takže já se s vámi loučím pro tento díl. Doufám, že se vám to líbilo. Měli jste něco o povolání. Měli jste do pouště, takže tady na vojenskou základnu. Tam si tady v tom hangáru vzít Patriota, dát plusko a jet pro nějakou bombu, je to v časovém omezení, jet pro nějakou bombu,
dát hlavě alt, víc nekoníte. A prostě máte věci hotovo, už 25 korun, 25 expu, proč to nevzít. Já se teda s váma loučím pro tento díl, děkuji, že se vám líbil. Nezapomeňte dát like a já se s váma tady loučím a mějte se líčky. Went from Mr. 305, Dave Cannon, to Mr. Worldwide, all around the world. Yeah.